Takže hodně se dalšího dneska to prostě děláme speedrun. Jdeme na to. Jsme připraveni. Jdeme na to. Jediné, že se nás potká, takže musíme být připraveni. Tak jo. To jsem. Ok. Ty mám extrémní štěstí. Nevím, co to je teda za strukturu, ale dobře. Třeba teď nějaká bude stronghold. Co já vím? Kraso. Extrémní štěstí. Jo, vidíte? Ale jak vidíte, je to možný creeper. Já nechám stržovat s creeperem. Kraso, Minecraft. Je přímo. Vidíte, mám tak extrémní štěstí, takže... Jdeme na to. O, ty krásné ruše, jak to je portál, tak to je extrémní lak. Tak se láky. Ty krásu. Ty krásu, v endu rovnou. Tak, to je epický. Rychle pojď. Jo. Nevím, jaký máme čas, ale pravděpodobně to bude hodně rychlý. Jdeme do toho. To musí být světový rekord. Zvládám, pojď. Měl jsem té klikání, ale to jsou extrémní hypu. Ale normálně světový rekord. To dáme. Yes! Dali jsme světový rekord. Pane bože. Ty kráso. Jsme nejlepší.